Jedna, start. Dobrý den, vítám u nás Hanu Wagnerovou, která se právě vrátila z jazykového pobytu z Ameriky a připravili jsme s ní pro vás krátký rozhovor a vyspovídáme jí, jak se jí dařilo a jak si pobyt v Americe užila. Tak dobrý den, taky zdravím. Tak jo, pojďme na to. Já bych se nejdřív zeptal, když jste se rozmýšlela pro jazykový pobyt v Americe, proč jste se rozhodla pro Ameriku? No, tak já jsem se vlastně rozhodla pro Ameriku, protože mám pracovní víza už asi rok a půl, takzvaný O-1, a díky tomu já tam můžu chodit na konkurze, můžu tam natáčet, a bylo mi ale teda řečeno mojí novou agentkou, že bych měla zapracovat na své angličtině, když já už jsem si říkala, teď já jsem jako perfektně fluent, jako vůbec nechápu, o čem mluví. A ona říká, že teda si to jenom myslím, ale že opravdu je ještě hodně co zlepšovat, takže to byl ten první důvod, proč já jsem se rozhodla vlastně najít nějakou školu. A našla jsem teda první vás, tady agenturu StudyLine, která, a vy jste mi vlastně doporučili Kaplan, tady mám prosím pěkně certifikát, jo, to ještě potom řeknu, ale takže vlastně přes vás jsem našla tuto školu, která je ve Westwoodu a je teda fantastická, jsem z toho měla strašně dobrý zážitek, jsou strašně přísný. Jsou strašně přísný, ale spravedlivý. Ale je to jako protože já jsem vlastně jezdila předtím, i byla jsem v Londýně ve škole, byla jsem v Brightonu ve škole, byla jsem hodněkrát, když jsem byla mladší, tak jsem byla vlastně ve Španělsku, už jsem se učila španělsky. A tohle teda musím říct, že byl největší masakr. No. Když jste vybírala tu školu, co rozhodlo pro volbu právě na školu Kaplan? Určitě ta lokalita, která je vlastně jako příjemná. Ten Westwood je jako blízko toho centrálního jako LA. A taky mě vlastně ten jejich program jako bavil, že oni vlastně nabízejí taky zvanou jako General English, kterou jsem měla já, která je jako, že k tomu stíháte i ostatní věci, můžete mít ale jako i intenziv, nabízejí k tomu ubytování, ten jako jak bych to řekla, ten průměrný věk je taky vlastně vyšší než ta druhá škola, která podle mě je v tom LA, tak tady, jako, tady byly jako lidi, kterým bylo hodně lidem bylo třeba 17-18, ale byli i starší, takže to jako nebylo jenom pro takový jako mladý. Takže jsem tam jako líp zapadla. Super. V té první otázce jste říkala, no, že ta škola byla přísná, v čem třeba se to projevilo? No, byla jsem hrozně překvapená, že oni velice trvají na té docházce a musíte splnit 80% docházky, jinak když jste tam náhodou na studentský víza, tak vám ty studentský víza případně i seberou a musíte opustit Ameriku. A je to i tak, že vlastně ta škola začíná v 8.30 a do 8.40, protože tam je jako vlastně obrovská trafik, tak to vám jako tolerujou, ale jako 8.41 už vám netolerujou a vlastně už to máte napsané, jako že jste v té hodině nebyl. A já jsem vynechala jeden den, protože jsem měla právě nějaký konkurs. Pak jsem přišla pozdě jednou a nikdo mi to nepustil. A mám prosím pěkně tady jako 81% celých 82, teda 81, že skoro 82%, ale jako bylo to jako těsný, no. Malem jsem, to tak jako neudělala. Tím, že jste studovala tu nejvyšší úroveň na toho plánu. I tady u té úrovně dal vám ten kus ještě něco, byl přínosný. Jo, právě, že já jsem byla hrozně ráda za to, že byla jsem zvědavá na to, jak to vlastně jako bude probíhat, protože právě jako častokrát už je to třeba jenom konverzace, ale vlastně pak je člověk takový, jako že si říká, no tak jako mám tady konverzace s lidma, který vlastně taky neumí anglicky, tak jako tolik mi toho nedá, ale tady to bylo teda jinak a vlastně ten Alex, ten náš profesor, nám dával vždycky jako projekty, každý týden jako vlastně nový projekt, takže jsme jako jeden týden měli normálně, že jsme brali jako opravdu jako body language, ale i s tím, že jsme se koukali vlastně na různý videa a snažili jsme se zjistit, jako jak se vlastně člověk přijde na to, jestli člověk lže nebo nelže. Brali jsme různý studie, pak jsme dělali sami jako projekt, že jsme jako dělali interview s ostatníma studentama, psali jsme na to esej, bylo to vlastně strašně skvělý, protože nás to hrozně bavilo a bylo to kreativní. A ten další týden třeba jsme zase brali jako formal English, takže jsme jako všichni jako vlastně studovali, co to znamená, psali jsme různý dopisy, ale pracovali jsme jako ve skupinách a vždycky to byl takový jako týden, kdy jsme měli téma a na to téma jsme se snažili jako všechno dozvědět, všechno naučit a bylo to hrozně zajímavý. Rozhodně to nebylo,
Rozhodně to nebylo tak, jak prostě jsme zvyklí asi z Čech, hodně z nás, že prostě člověk jenom sedí v lavici a spočítá si větu, kterou má přečíst, protože jako ví, jak to jde jako do kolečka a pak jako jednou, no, a pak jednou za týden teda jako napíše doplňování slovíček a gramatiku, tak to vlastně vůbec takhle jako nebylo. Vlastně se ta angličtina učí za pochodu a formou nějakou, která nás všechny jako bavila, takže to bylo, jako bylo to teda opravdu skvělý. Kromě ty zábavné formy ty výuky, byly tam ještě další věci, kterých jsi třeba všimla, v čem ta výuka v zahraničí nebo konkrétně v Americe je jiná, lepší, efektivnější než tady u nás? No, oni vlastně, nebo přišlo mi, že oni vlastně opravdu vyžadujou, aby se každý jako zapojil do toho. Je to, jako nevystačíte si právě přesně s tím, že byste tam tak nějak v té třídě jenom jako byl a přežil. To jako oni vyžadujou velkou aktivitu od každého člověka, ale vlastně ptají se na názor. Každý člověk má vždycky jako možnost, nebo nejenom možnost, jako je vlastně k tomu i nějak jako, je vlastně, jak bych to řekla, no prostě požadujou po něm, aby vystoupil vlastně nějakým způsobem třeba jako ty věci jako i ve skupince, nemusí to jako když třeba někdo s tím má problém jako sám, ale vlastně, že něco máte vyzkoumat a pak to třeba přednesete, takže vyžadujou rozhodně vaše zapálení a vaši jako aktivitu a jako rozhodně je tam taky to, že jsem nikdy neměla pocit, že by nějak někdo někoho soudil, že by třeba vlastně se soudila, protože tam bylo třeba spoustu lidí z Číny, kteří mají perfektní gramatiku, ale třeba tu výslovnost nemají tak dobrou. A vlastně je vždycky podporují v tom, aby se ten jejich nedostatek zlepšil. Rozhodně to jako není tak, že by se poukazovalo na to, co vám nejde. Tak, jako, tak jak jsme taky zvyklí kolikrát z českých škol, tak tady je to ten velký opak. No. Super. A jak jste byla celkem spokojená s učiteli a celkovou atmosférou ve třídě? Já jsem byla nadšená. Opravdu jsem si říkala, že to je jako i vlastně tím, jak oni požadují, abyste tam jako byl, tak nějakým způsobem jsou všichni, nějak to všichni berou prostě vážně, no. Takže se jako nikdo nedovolí tak nějak jako přijít, neumět nic, vykašlat se na ty věci, jako je to jako samozřejmě vy se za to platíte, ale na druhou stranu díky tomuhle tomu přístupu se opravdu zlepšíte a vlastně dostanete v podstatě to, za co jste si zaplatil, no. Je to skvělý. Co se týče ubytování, jste bydlela vlastně v rezidenci, byla jste spokojená s tou úrovní toho ubytování. To bylo skvělý, jak to bylo třeba daleko od školy? Od školy to bylo, pokud jsem měla Uberem, tak to bylo asi 6 minut, pokud jsem měla autobusem, tak to bylo asi 15, takže to je jako vlastně kousíček, ještě na vzdálenosti teda a je to úplně kousíček. A já jsem tam bydla vlastně s jednou holkou z Argentiny a byl to jako ale obrovský. Vlastně byt, jako měli jsme každá svoji malou jako ložničku, ale měli jsme obrovský obejvák a krásný jako balkón. Jsem si říkal, tyjo, to je větší byt, než mám já v Praze. Takže jako, jo, to bylo skvělý, no a bylo to vlastně plno studentů, plno mladých lidí. A i v té škole právě teda, musím říct, že se hodně starali o takové ty aktivity kolem té školy, což taky jako není ve všech školách úplně běžný. Ale vlastně byly tam různý jako výlety, které já jsem teda nestihla, ale stihla jsem třeba surf, takže jsem byla normálně jako surfovat jedno odpoledne, jsem si říkala, tak to je opravdu hrozný ráj, že jdete ze školy jako na pláž se zasurfovat. A jako starají se o ty lidi hrozně pěkně teda, no. Co se týče těch aktivit, byla jste surfovat, navštívila jste nějaký místa, které by se třeba doporučila v LA studentům, co tam pojedou, co v LA vidět, tak, co navštívit. Tak jako já jsem hrozně, jako já miluji moře, takže samozřejmě já bych jim doporučila Venice Beach a Malibu a Santa Moniku, protože to jsou prostě naprosto krásné místa, ale pak jsou tam samozřejmě jako, je tam kousek, 4 hodiny od LA, Joshua Tree, který je přenádherný, jako ta příroda vlastně celá je tam jako naprosto krásná. Pak je samozřejmě je skvělý jako vidět Beverly Hills, ale tak to zrovna třeba pro mě úplně, jako já nejsem člověk, který by nakupoval v drahých obchodech, takže pro mě to bylo hezký vidět, ale že bych teda jako úplně tam trávila čas, tak to ne. Ale je tam i to, i ten chodník slávy, to je prostě boží, jako je to krásný Hollywood sign, jako ten nápis vlastně. A tam vlastně, když k němu jdete, tak právě musíte jít jako docela dlouhou cestu pěšky a to je prostě, je to překrásný. Tam jako ta příroda, to oni mají jako skvělý, že oni říkají, že vlastně dokážou
dokážou udělat to, že ráno surfujou a odpoledne lyžujou. Že to jako takhle, když jako víte kam a máte auto, tak prostě dokážete si dát takovýhle, jako, takovýhle den. To mi přijde do cestí, jo. Což u nás těžko. No, u nás těžko. Co se týče té skupinky ve škole, ve třídě, stali jste se přáteli? Nebo jo, jo. Jaký tam byly třeba národnosti, to jste mohla říct? My jsme tam, tyjo, bylo tam podle mě asi jako, spočítali jsme nějak 13 zemí, myslím si, v jednu chvíli, pak se to nějak jako měnilo. Ale bylo tam teda jako z Ruska, z Ukrajiny, z Brazílie, z Uruguaye, z Číny, z Japonska, z Mongolska, to jsem teda taky úplně, to jsem potkala poprvé v životě, holku z Mongolska, pak tam byla Itálie, no, pak, ale hodně tam byly teda, musím říct, jako z Ameriky, nebylo tam ani, jako nebylo tam tolik Evropanů tentokrát, byly tam hodně právě jako třeba z té Jižní Ameriky, a pak z Asie teda bylo hodně, no, ale to jako bylo to skvělé a právě se jako vůbec jako dozvědět o těch kulturních rozdílech a zjistit, co tam koho vlastně jako přivedlo, to bylo strašně fascinující, protože každý vlastně měl nějaký jako příběh za sebou, jako proč se prostě rozhodl najednou jako odjet do LA od lidí, kterým bylo jako 15 a opravdu je tam poslali rodiče a to bylo skvělý, to byl nějaký klub právě z Uruguay, který říkal, že jako musí mít 100% tu docházku, jinak že jako táta opravdu zabije, takže ten jako ten tam byl každý den už jako v 7 jako nařazený a byl tam jako na rok, jako byl tam jako studovat na rok, říkal, jako rok. Nepřijde ani jednou pozdě, to jsem si, že já bych nedokázala. Ale pak tam třeba byli jako lidi, právě že tam byl jako právník z Číny, takže vlastně, který přijel s celou rodinou jako na 8 měsíců, protože prostě vlastně to oni ty Asiati mají hodně problém, že mají tu gramatiku opravdu skvělou, ale vlastně neumějí jako neumějí výslovnost, je to pro ně strašně složitý, takže ten tam opravdu najednou jako zbalil celou rodinu a přijel na 8 měsíců jako do LA. Tam si říká, tyjo, to je jako odvaha, no, to je jako skvělý, mě se strašně se mi to líbilo v tomhletom, no. Když byste měla ten pobyt celkově zhodnotit, co vám dal, tak jak byste ho hodnotila? No, jako z 10 bodů 10, ale opravdu jako, já jsem byla hrozně nadšená, jako zpočátku jsem měla trošku jako trouble s tou docházkou teda, s tou radní, protože jak jsem to znala jako z jiných právě škol, zvlášť třeba, když jsem opravdu hodně jezdila do Španělska, tak tam jsou jako v pohodě. Tam jako pokud uděláte test, tak jako jsou v pohodě. Tak to musím říct, že mý nátuře trošičku vyhovuje líp. Na druhou stranu jsem se tady jako opravdu, měla pocit, že jsem se opravdu jako něco naučila, že vlastně jsem tam poznala jako zase nový kamarády a zase jsem se jako dozvěděla věci a zase jsem zjistila, že třeba jako to, co si myslím, že hodně pomůže, když máte třeba nějaký předsudky nebo vlastně nějaký jako strachy, to, co jako vlastně ve světě, ve kterém teď žijeme, jako když přesně jako si přečteme zprávy, pak prostě vidíme někoho z určitý země a už jsme všichni jako vystrašení, tak najednou jako, když máte možnost se s těma lidma tam bavit a vědět jejich příběhy a taky jako poznat jako kamarády, tak se vám ten svět trochu jako otevře a myslím si, že přestanou přesně tyhle ty předsudky, no. Že vlastně jako pochopíte, že každý prostě má jinou kulturu, ale že to je buď dobrý člověk nebo není. No. Takže to jsem jako, to myslím, že tohle, kvůli tomuhle bych to určitě každému doporučila, protože to je vlastně strašně dobrá příležitost, jak poznat lidi ze všech možných kontinentů. No. Děkujeme moc krát za rozhovor. Já taky děkuju. A přeju vám hodně úspěchu nejen v angličtině, ale v životě. Děkuju, já vám taky. Tak jo.